dobrý, nevěděj. Ale já vím, já tě vidím. Ne. Já tady nemůžu skočit. Já už zase zdrát, chuligán, někam jinam. Kde, dole, na zemi? U toho domečku někde. Jaký dome? Jo, už vidím. Dobrý, tak tam nejsem. Ale... Kde? Počkej, kde byl? Tak nazdar lidi, já jsem Excitron a jsou tady je Porty a Nakashi. Čus. Čau čau. A netradičně tady máme Minecraftovou, Garry's Modovou, Hide and Seek, Skovku, takže dámy a pánové, jdeme na to. Vypadá to, že nás hledá Nakashi, takže rychle se musíme teda někam schovat. Jo jo, a před Piccolou za Piccolou už jdu. Ty už jdeš? No jasně. Ono to hrozně uteklo, no ten čas. Počkej, ale já nevím kam se schovat. Sem, že bych byl takový termit. Já taky vůbec nevím. Aha. Ale tady je to fakt obrovský. Jakou máš barvu trička, Nakashi? Červenou, počkej, jak to, že červenou? Já chci bílou. Tak si dej bílou rychle. Chuligáni, počkat, tak já si to ještě rychle změním. Počkej, já si tam dám. Tak. Aha, nebo radši takhle. Jo, tak. Tebe je lepší daleko. Dobrý, mám to. Já jsem něco tak, našel. Tak, já už jsem zakempenej docela, ale docela špatně. Jsem tady někoho slyšel. Je, koukni se nad sebe. Nevím kdo. No, ty. Já si ne. Vidíš šipku? Ne. Nevidíš šipku? Nevidím šipku, vidím žebřík. Počkej, na kaši. Dobrý. Aha, ty jsi. Nic, dobrý. Dobrý, a onem rychle nahoru. Hele, já, to si děláš srandu. Jak jsi mě tady našel? Já jsem tě kde viděl, ale odsaď už. Já jsem ho tady viděl, jsem kolem něj proletěl. Tady je dole. Citron, tady. Ne. Jsem si zlomil nohy. Ne, no, a sakra. Dobře. Chytil jsi mě, to jsi jo, taková majonéza. Hej, to mapa je strašně hustá. Jako líbí se mi, no. Je to fajn. Tam. Ty, ale vy, když jsem vás chytil, tak máte zase červený trička. To nevadí. To nevadí. Jo, vlastně kámo dává podle toho, že ty když hledáš, no, jasně, tak máš červený a když se schováváš takhle, tak to je dobrý, ale. Jako mají to chytrý, no. Čekej. Kdo teď to hledá? Na úvod to stačilo, ty trička. Myslím, že Porty hledá, protože tebe hledám, jsem chtěl chodit. Hledám. Už tady čekám. Ale 7, kam se schovat? 6, tamhle, 5, tamhle. 4, 3, 2, 1. A jo, pak tamhle skáče. Dobrý. Já ne. Skácká. Určitě ne, čau Porty. No nazdar, ale co teď jo, já mám dělat? No nevím, to se ke mně asi nedostaneš. A nebo dostanu? A nemáš na Kašiho poličku níž? Nevím. Nebo o kolečko? O kolečko? V Minecraftu? Ne asi! Byl o poličku níž nebo nebyl? Nebo to byl jenom nějaký hnusný prank? Super, prank. Tak já jsem spadl úplně dolů. Tak to mám radost, to je ideální. No já teda taky. Ty jo, já mě by zajímalo, jestli mi to tady projde. Jako vtipný by to bylo, ne, že ne? Jsi schovaný. Neřeknu. Řeknu ti to později, ale možná na každý dej mu Erko. Ať ho trošku odlákáš. To dávám Erko, nic nedělá. Aha, sakra, mě to něco dělá. A ty budeš někde tady. Ne, já tu nejsem. Můj sír. Ne! Já jsem se tě tak lekl, když jsem se otočila tam ty kostkový kalhoty. Byla to dobrá schovka. Hele, Nakashi je dole pod postelí. Ne. Jako bonznu. Ne, já jsem ho viděl teďka z poličky. Teď jsem ho viděl z poličky. Musíme ho taky chytit. Je, tady někde. Aha, máme ho. To je tam byl úplně jako úplně pomoc, nechte mě vejít. Přesně, no, netrapte mě. Myslím si, že budu hledat já teďka, dávalo by to smysl. Já jsem tady nosil sír. Ne, dobrý, schovám se. Já zase hledám. Schováváš se? Jo. Ty hledáš? Jo. Hele, víš, kde byl schovaný citron předtím na kaši? Povídej. No, jasně, tam asi to víš. Nevím. Dobrý, tak tam se jdu schovat. Stronek. Ne, ty tady zrovna stojíš v cestě a tady můžu projít, dobrý, už můžu. Nic nevidím, sakra. 10 vteřin máte, chlapci. Schovám se do lednice. Pojď. Dobrý, pohoda. Tak. Jo, vidím tě, Porty, vidím, čau. A nejsem pro Google, já tě taky vidím, zdar. Ne, nejseš, je to v pohodě. Ale tamhle někoho vidím. To je Porty. Myslíš to nahoře, jak tam běhá? To ano. Je Citron.
Ne, to je party. Je mi zajímalo, jak se tam mám dostat. Neřeknu. Ale když se rozhlídneš, tak to uvidíš. A tak jako já vím, jak se tam dostat, ale než se tam dostanu, tak ty vyzdrhneš. No já můžu zase skočit, no. Právě, právě. Můžu být na kaktusu já třeba. Já tady vidím nějakýho hajdeláka. Aha, chtěl sakra. Ne! Ty jak se zhýbal, tak ti byla vidět uděk! Ruka. Uděk! Ne! Ano. Držím ti palce, jestli mám teda nějaký palce. Ne, já nemůžu běhat. Jo, vidím vás, vidím vás. To je jako nejpropalejší horor. Vám tě. No, a teď jsou na mě dva. A teď tě vidím. A kde? Tamhle nahoře. Já ho nevidím. Tamhle zdrha. Kde? Ještě dvě minuty. Nahoře, úplně nahoře. Já už vidím. To je blbý, já nevím, kam bych tady se skočil. No to ještě mám hodně šancí. Doufám, že nepéte každý z jedné strany. No půjdem. Nejsme blbý. No, trochu. Ne. Tak skáče k tobě. Jo, počkat. Fakt? No, vyskočil až úplně k tobě. Je nahoře nad těma... Nad tím stolečkem. Počkej. Přes sebe nevidím. Aha. Ty. Kde? Dobrý. Támhle je. Hele. Ne. Dobrý, nevěděj. Ale já vím, já tě vidím. Ne. Já tady nemůžu skočit. Já už zase zdrhám, chuligán, někam jinam. Kde? Dole? Na zemi? U toho domečku někde. Jak je jo, už vím. Dobrý, tak tam nejsem. Ale... Počkej, kde byl? Za tím domečkem. Nice, jo, ale... tak tam nejsem a najdu. Ale já se tak leknu vždycky, když po tobě jde takováhle obluda. To jo, no. Je to taky děsivý trošku. Jo, hele, pořád nehledám, to je dobrý. Já hledám. Já nevím, proč se ta hra nechává takhle. Je to dobrý. Tak, protože jsi nebyl chycený jako první. Já myslím, že jednou jsem byl chycený jako první minule, že jo, na té poličce. Mhm. To je pravda. Nevím, asi sleduje moje videa a chce, abych se schovával. Asi nejspíš ano, ale tak to je dobře. To je lepší než 30 5, sekund čekat. 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Tak, kde pak jste? Tak, hajdaláci. Ale víš, kdo nejde na to? Rusko. Ježíši. Fakt ne? Dobře, počkej. Kdo z vás bude někde tady nahoře, vy parchantíci? Nikdo není nahoře. Oh, dobrý. Kde jste? Nikde. Au! Jo, skočil dolů, je to dobrý, ahoj Takashi. Čau. S tebou. Ne, já vím, že tam jsi, ale... On neví, kde jsme, tak je to dobrý. Hele, co to je na tom obruse vůbec? Není to slepička? Nějaká retardovaná? Nevím, ale já vidím Portyho, takže... takže útěk. Kam šel? Asi jsem už viděl to červený triko, to ses vypařil rychle. Myslel jsi, že mě oklameš. To já mám takový štěstí. Kdo vyhodil ten Seira? Tadá! Super, já ho vyhodil. Mám bocas. Kde jste? Můj syn. Mám bocas, to je super, ne? Jako jo, ale ne. Tak jo, nebo ne? Tak schválně, kde pak je pan Citron? Já myslím, že mě... Já ho vidím. Ne, tak už tě kde? Vidím. Tamhle nahoře nazím se. On se vždycky úplně teleportuje. Ne, já se neteleportuju. On je já vidím jenom jednoho z vás, jo. Teleporty ho vidím. Jak mě vidíš? Jsem tady. Čau. Ahoj. ty jsi odvedl pozornost. Já bych normálně utekl, ale ty prej, tady jsem. To bylo geniální. Teď to se povedlo, já jsem, no. Já jsem jenom koukal, jak tam leze nahoru, nebo v tom Adžerim, nebo v něčem takovým. Já už zase hledám. No já jsem spoko. Já přemýšlím, kam půjdu teď. A nevím. Co Tunisko? Velmi už vím, kam půjdu. No by to možná šlo, skočit... Co mi to povede? Takhle... Jo, tam kde bych skočil, tak nemá šanci. Co jsi slyšel, co? Ty jsi spadl? Jo. Tyjo, kdybych se tamhle trefil. Kam? A nebo takhle. Ne, do prde! Sakra, jsem chtěl říct. To jsem měl na mysli celou dobu. Já se bojím, že mě viděl. Neviděl jsem tě, neviděl. Dobrý, tak v pohodě. Já ještě vidím.
tak mě chytíš, je mi to jasný, no. Já když tak se skočím sem. Jo, jsem tam! Nice! Případně zdrhnu nos snad. Zdar, na kaši. Nazdar. Tak pojď sem. To nevím, jak a Porty, kde seš? Kde seš? Ať tam nejdu taky. Já jsem jak je ten obrázek toho vlka, tak za ním. V tom regálu. Jo, dobrý, jak to jo, seš jo, úplně jo. Jinde. Já. No, takže Porty ho nenajdu. Teda jako no, vím, kde je, ale... Jako dostaneš se sem, ale já ti uteču, až jsem no, půjde. Právě. Jako šlo by to. Přemýšlím, jestli nechci jít pryč, ty. Já jdu nahánět pana Citrona. Ne. Jo. Ne, nejdeš. Ale já jdu. Ne, nejdeš. Dobrý. Jsem skryt. Skrytá hrozba, jo. Aha, to jsem já. Jsi skryt anebo skyr? Jsem skyr. Skyr? Jako aha. Ten jogurt? Aha, přesně. Jo. A nebo jsem scroll? Jako, že scrolluješ? No, nebo že tady je Captain Marvel. Oh. Skrull? Já bych za sebe určitě udělal Portyho, kdybych byl Skrull. Heil Hydra. Jo. Nazdar, Porty. No čau, já tebe koukám, no hledej. Vy se tam furt naháníte, jo? No ne, já se k němu nedostanu. Já to ulehčím. No, dostaňte no, sem teď. To jsi mi tam moc neulehčil. To je úplně neuvěřitelný, že o mě zatím nikdo neví teda. No nevíme, no, já protože... Asi dobrá stovka. Přitom by člověk řekl, že no nevidím, že vy byste mě mohli vidět tak jako takhle někde. Našel jsem sír. Na zemi? No, v pastičce. Tak to stejně nejes. Tak to seš v šuplíku, to vím kde seš. Oh, nikoho jsem viděl. Počkej, Porty až zmizel. Ne, já jsem akorát nahoře víc. No. Já jsem tady furt. Aha, tak tím pádem vím, kdo to byl tam dole, diváci, vy to víte taky. Kde? 40 sekund, to je pořád dobrý ještě. A kde jsi? Já tě nevidím. Já si myslím, že radši ale změním pozici. Změním pozici. Já tě vidím! Já ho taky vidím. Já jsem právě byl v té polici tam, no. Ale nechám si tu schovku, třeba okay, někdy fungovat. Já jsem byl takhle tady. Ahoj. Zdravím tady tě. Tady jsem byl, tady u Vlčka jsem byl. V poličce, jo, viděl jsem tě. Tady u pana Vlčka. Hrub. Dobrý, to už nestíháte, v pohodě. Počkej, já udělám. Sakra. Nic, bohužel. Vedle, co? Ne! Chyťo! Ne! Co? Víc jsem měl stamina, běžel jsem do pek, jako... tak jsem smutnej. Byl bych asi šťastnější, kdyby jsi utek, no, ale aspoň snad nebudu hledat. No, ale vyhrál aspoň si něco. Sám, víš co. Aspoň něco. Tak tohle to je ale zlý na té poličce, to je jako... jako je jako, těžký tam skočit, no. Jako dá se tam dostat v pohodě, bych řekl. Za mě je to v pohodě. Už hledáš to, ne? Běž někam, běž, ne, nehledám. Já hledám. Já prostě nebudu hledat. Já se běž, běž někam, šup, hodem. No máte ještě čas? Schovávejte se. Trošku jo, nemoc. Jaká nemoc? No, kam půjdeš? No právě nevím. Bílá. Počkej. Kam jdeš, okay. Kam jdeš? Už vím. Kde jste, hošaní? Mám to zkusit taky? Ale jestli já se najde, tak to bude špatný. Počkej, já to... No ne, já bych chtěl koukat, ale ono to nejde, jak si. Je to úplně jasný. Hele, ale když jsme se schovali na jednom místě, tak je jen poloviční šance, že někoho najde. To je pravda. No, není, protože ona je i potom větší šance, že když najdu jednoho, tak najdu oba. To jo, ale... Takže tím se to jako, kompenzuje. Když projdeš všechny lokace, tak je menší šance, že na někoho natrefíš. Ale kompenzuje se to tím, no, že máš oba, no. A ono stačí chytit jednoho. Za ručičku. Prosím. Schválně. To bylo jak dobré. Schválně, kde běháš? A jejda. To vám nemůžu říct. Já myslím, že běhá někde po pokoji, řekl bych. Řekl bys to správně. No, ještě mu nemusíme dělat R-ko, ještě je to dobrý. Tak co? Nevím. Co to je? Návštěvu. Nějaký McCitron asi se snaží tam dostat. Jaký McMeme? McMeme se mu to bude stahovat půl hoďky. Au. Ne. Jako já jsem se nechal online na Steamu, tak je možný, že někdo ode mě. Tak je to možný. Ty ještě minuta a půl. Takže co se tady kolíbáš, co se klepeš? Já jsem koukal, že jsem neviditelný na Steamu, takže... Já jsem to nebyl. No ty jsi to nebyl, ty už tady seš, no. Já se tady kolíbám. Portyáši, kudy chodíš?
Portage. Já nevím, kde jste? To je dobře, ale já jsem tam, kudy chodíš, aby jsme věděli, kde jsi ty. Chodím, Tony. Jsem smutný. Mám se přesunout, by byla větší šance, že vyhrajem. Tak já... Já to risknu. Dobře, tak utíkej, ale šup. Ale já nevím. Nevím, kde on je. Abych mu nenadběhnul. No, tak si radši zalez zase ale, zpátky. Ale jsi vidět, zalez tam víc. Takhle? Jo. No jako... moc to pomohlo, ty ale... Parchandi, kde jste? Tak zalez ke mně, pojď sem. Že jsme docela vidět. Pojď sem, to je jedno. Zůstaň tady. To musí být. Jako ještě... fakt vylez a ukaž mi, jak jsem viděl, protože jsme fakt nenápadný. Kde jste? No, obličej. Ale 30 sekund vychází to. Já už nevím, kde jste. Prosím. A my tady, tyjo, si myslíme, že jsme nenápadný, schovaný, tyjo. A celou dobu ta hlava tady. Takhle, já vás jako vůbec nevidím, že jo, takže to je trochu hlava. Já udělám airku, jo, ale ať jsme ještě větší porci, když to vyhrajeme. No, tak vy jste úplně daleko ode mě. Já běžím. Běžím. Já se kouknu ze šuplíku. A jo. Hello! Ježišmarja! Za tebou! Jo, mám ho! A víte, co to znamená? No tady v tom šuplíku jsme byli. Ježiš! Byl jsem vůbec? Tu dobu. Já myslím, že tam neprošel, jinak by ty naše bobří hlavy viděl. Myslím, že jo. Neviděl jsem to tam na vůbec. Tak opět nehledám teda. Já zase hledám. No. A tak ono je to tím, že prostě tebe chytil dřív, no. Co ti mám říct? Počkat, tady by to bylo dobrý takhle. Hele, tady takhle. No jo, ale jak já se tam dostanu? Mně napadla schovka, kde z vás ještě nikdo nebyla, může být dobrá. Nožem? Schovka. Já, jestli tě napadla nožem, ta schovka. Ne, proč? No bacha na to. No, jsem chtěl vědět, jaký máš šance. Počkej, jak jako nožem? No, že tě napadla. Jo, aha, ježiši, ty... Žádnou zbraní mě napadla. Ty jo, tak... Podřadnou zbraní. Tady by to mohlo fungovat, a nebo bych mohl, tyjo, to by ho určitě napadlo, jestli... Já jsem někoho viděl. Ne. Ale... Neviděl jsi mě. Já to nejsem rozhodně. Tak to je party. Ale já nevím, jak se tam dostat zase. Tohle mapa je strašná. Aha. Já ti poradím, musíš skočit sem a jít po žebříku. Ach jo. A nebo spadnout, to je taky dobrý řešení. Ach jo. Počkej, to jsi byl ty teda, co jsi tam na mě koukal. Jo, to jsem byl já. Chuligán. Já tě vidím, jak jdeš do toho domečku, chuligán. Nejdu do domečku, a kde seš ty? Nebovím. Teď budu vidět, to je blbost. Jsem se leknul asi něčeho. Ty, já doufám, že tudy nepůjdeš. Jasně, že ne. nebo mě. Jasně, že tudy nepůjdu. No pojď ty, chuligán. Ne, on mě uskáče. Dobrý. Oh, sakra. McMeme se odpojil. Ne, nakažit. Okamžitě to vzdej. To je kyselý rozkaz. Odpor je marný. Ne, odpor je důležitý. A připojte tranzistor. Om. Ne, je jednotka odporu. Oh. No, dobře, no. Tak jo, tak teď ho ale musíme zkusit najít. Aby si konečně taky hledal. Mhm. Tak, teďko. Vám portiáš. Přišel k nám na guláš. Ty jo, ale on může být kdekoliv. To je pravda. Mohl taky přijít na něco jiného. Myslíš, že na tu lampu se nějak dostat? No jestli jo, tak tam určitě je. To by bylo hustý. Tak, rychle nahoru. No, vidím jenom tebe. Zatím teda. Taky jo, nevidím. Tak to bude možná v tom samém šuplíku, jako jsme byli. Jako je to možný. In zamrůčel souhlasně. Já mrknu tamhle. Ne, tak za vzděláním se neschovává. Ty jsi v šuplíku? Ne. Já nejsem. Tak já jdu hledat ještě jinam. Ha, viděl jsem ho se skočit asi kolem větráku dolů někam, pod šuplíky. Aha. Tady někde, tady takhle někde, kam jsem skočil já. Prá. A mám ho tady za sloupem, mám ho. Ježiši, počkej, jak jsem byl vidět? No, trošku ti čouhala ruka, maličko, ale jenom. Ježiš. Já si myslím, že pro dnešek to kluci stačilo, bylo to dobrý, každému se podařilo nějak tak vyhrát svým způsobem, tak dámy a pánové, pokud se vám líbil Minecraft Hide and Seek a eventuálně byste chtěli vidět další Garry's Mod, určitě dejte palec nahoru, ať se můžeme vidět i příště. Kluky máte dole v popisku, klikněte si na ně, dejte si u nich taky odběr a zatím, čau. Čau.